Každopádně, než si půjdeme něco zahrát, tak jak jsem měl tu třítýdenní odvykačku, tak jsem tak brouzdal po YouTube, abych si odpravil další nějakou součástku. A narazil jsem na zajímavý video. Jestli si pamatujete, jak vyšel gameplay Mafie, jsem říkal, že si nedokážu představit, jak by vypadal ten český, nebo ty hlasy jsem si nedokázal přiřadit těm postavám. A jak jsem brouzdal po YouTube, tak na mě vyskočilo videjko, kde nějaký borec, kanál se jmenuje Megarana, tak sestříhal to video, no ten gameplay, a přidal tam, musím říct dost věrohodně, hlášky nebo ten dubbing originální z původní hry. Každopádně, našel jsem to video, takže si ho můžeme spolu pustit, možná. Má to 2 minutky, takže to nebude na dlouho. Každopádně, pustím to video, ať vidíte, jak by mohl vypadat ten dubbing. Jak se vám tam bude líbit. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí. Vždyť si zachránil panenství. A pak si o něj nepřipravil, co? Slyšíte to dobře na hlas? Nebo to mám zeslabit nebo zesílit? Já jo. Jakože to slyšíš na hlas, OK. Takže já to nechám tak, jak to je. Klapni, Pauli. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není tu. Nějak to tady začíná smrdět. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Na, vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Kamarádům se udělalo špatně. To má znamená. My máme tady návštěvu. Pan Morello a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že no tak to je fakt skvělé. Rozsekám tě na kusy! Samé, to jsem já, Paul. Už je to za náma. Jedeme domů. Jedeme k doktorovi. Necítím se dobře. Asi chřipka. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Tak. Mimochodem, tady ta hláška se k dnešní době tak skvěle hodí. Tak skvěle hodí. Jdeme. Vstávej, Samé. Přesně. Ten tě teda vřídil, kamaráde. Do prdele. Jseš pěkně těžký. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor ti dá zase dokupy. A do prdele. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele. Někde tam vzadu by měl být Thompson na náboje. Schovej se za ty vedy a dávej bacha. Do prdele. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. Za žádnou cenu nás nesmějí předjet. No, jako na to, že ten, jakoby ten dubbing je z původní hry, tak jako nastříhaný to je fakt, jako fakt věrohodně. A díky tady tomu videu si teďka už konečně dokážu nějak ty, jakoby hlasy představit u tady těch postav. A došel jsem k názoru, že to nebude až tak hrozný, jak jsem čekal po tom gameplay, jako ten dubbing, myslím. Jako ku podivu, že ty hlasy se tam přece jenom podle mě jako docela hodějí. Samozřejmě jako tady to video slouží jako jenom, abyste si dokázali představit ty hlasy k těm jakoby nově vymodelovaným postavám. Takže za mě jako perfektní práce.
A musím říct, že jako na ten dubbing se těším, protože tady ty hlášky, doufám, že tam jako nějaký nechaj. Třeba s tou chřipkou. To je jako fakt, to je fakt pecka, to je ta hláška. No, takže jako takhle nějak by to vypadalo s českým dubbingem.